Právě jsme s Dádou na hřišti, dneska je strašně hezky, je pátek a já si 12:30 teprve. A Dáda jako trochu objevil sedmikrásky a nějak mu začaly chutnat. Jedli se taky jako malý sedmikrásky, já třeba jo, protože sedmikráska si dá jíst. a, a zjevně mu chutnají, protože to je jediný, co tady. Na první jsem ráda, že nic jiného do pusy jakoby nestrká jinýho. A kytička mu chutná. Dneska má být hezky, i víkend má být moc hezky. Já doufám, že doděláme ty záhony skoro, teda jako, aby byl už sestavený. Včera jsem kopala a vlastně už na tom druhém místě toho záhonu, tak tam skoro žádná už není jakoby hlína, což jsem velice ráda, bylo to celkem zase jako voser. Takže už nám to chybí jenom jako sestavit a tak, no a snad to bude brzo. Tak, tady můžete vidět za mnou, že to máme zatím rozdělený na tu jednu část, druhou ještě nemáme postavený. A Dahda se hezky čupnul do hlíny, kterou jsme tady vyndávali, viď. Je totálně špinavý. A dobrý, jsem spokojená, že jo. Dneska máme středu, dneska už je tady jako lehce líp, ale furt je zima. A upřímně jako doufám, že o víkendu má být hezky. Mělo by být 15 stupňů, teďka hodil tu hlínu na miu. a no, chtěla bych to už dodělat, ale bohužel počasí nám nepřeje, co to máš? Čumte na ten zadek. Čepice až nahoře a to ano. Takže vlastně tady ještě bude druhý, tohle účko a vlastně se tady budeme těch palet dávat pryč, budeme to likvidovat a bude se tam ještě dávat. No. O víkendu bychom hrozně chtěli, když by mělo být hezky, což doufám, že už bude hezky, jako 15 stupňů, 15 stupňů, tak uvidíme. Tak bychom chtěli jít na prochajdu do lesa, protože někdy na podzim jsem říkala ve vlogu, že bych hrozně chtěla knížku od šumavský houbičky, což jsem jí získala, nebo dostala jsem ji k Vánocům, nebo k narozeninám, jedno z toho, narozeniny nebo Vánoce. A samozřejmě bychom chtěli jenom se jako projít, ale zároveň vlastně, kdybychom něco našli, tak by to bylo super. Když vám dítě najde něco na úrovni, kam došáhne a vy jste během toho venku na zahradě. Teďka dostal Dáda boblaninu, nebo chlebík, ono záleží na kontextu, banány a jahoda a čekám, že kdy to upustí a snaží se mi asi utíct. Doufám, že to má ještě v ruce. Jako je hrozně super, že takové věci si některý vezme do ruky nebo tak, ale já to moc nemusím, protože doma to hrozně rád háže, nebo ne, že háže, ale z ničeho nic to pustí a samozřejmě, když člověk má 2 psy, navíc má je prostě na to jídlo jako úplně vysazená, což nechápu, když jako nikdy nedostávala. Ale u něj jak magnet, když má v ruce jídlo, nebo když se jedná o jídlo, i když jí v židličce, tak mě je prostě pod židličkou a opět čeká, co spadne. A jako nemám to ráda, když on to pouští, ale jako chápu, že to k tomu patří. A teďka by mi to byla škoda, protože je to dobrý. Ale je to kouzelný tady, když ho můžete vypustit a může se tady těpat. Minule, když jsem tady byla, tak tady byla ještě paní s holčičkou 3letou, skoro 3letou a mňam a Davídka se bála. Je to dobrý? Davídek se naučil mňam, když říkáme, když jako jí, že je to takový roztomilý. A já za chvilku zase už pak, nebo za chvilku asi za poločky musím vyrazit domů, protože nám přijede máma na víkend. Takže musím otevřít vráta, nebo spíš pozemek, aby mohla zaparkovat. A upřímně nevím, jestli dneska Davídka budu dávat po druhý spát, protože jsem je proudil až v 11. A bojím se, no. No uvidíme, ještě to musím nějak vymyslet. Dádo! Dádo! Opět jsme na hřišti a dneska už fouká teda lehounce jenom, ale je krásně vedro a já jsem si zrovna vzala bílou bundičku, kdyby náhodou, protože pak bude spinkat, takže bude foukat, kdyby náhodou. A už na mě lítají brouci. Hrozný. Možná dneska vám natočím ty slíbený kravičky a kozičky a možná i koníky, ty nevím, jestli teďka tam jsou na té cestě, jsou zase jinde, ale nemůžu ani koukat pomalu do mobilu. Ale uvidíme, protože chci zase volat s mamkou, takže nebudu radši slibovat, buď tam budou, nebo ne. Takže tak, no a dneska jinak asi nic. Buďo. Nějaké novinky asi bych neřekla, že nějaký jsou. Ano. Právě proto jsem ani netočila, maximálně jsem doma dodělala
ten jeden vyvýšený truhlík, ještě mi tam teda nahoře chybí jakoby dokoupení substrátu, aby se to tam trošku odlehčilo, ale jeden je už sestavený i naplněný. A na druhýho tak čekám zase na Vendu na celý týden, až bude mít jako, že bude víkend, protože přes týden na to není čas, nebo respektive táta chci říct, Venda přijede pozdě a potřebuju dát tam železa s vrtačkou a to nechci dělat. Takže to na to čekám a jinak na zahradě jsme nějak moc nic nedělali. Musela jsem teda vykopat už některé kytky, protože dáda mi se v nich hrabe, respektive hlavně růže. Takže to jsem radši vykoupala, toho jsem se trošku bála, protože jedna je beztrná, to je taková malinká, krásná, a druhá má teda, je taky malá, ale ta má teda trny pořádný, takže jsem ji vykopala dneska a chtěla jsem přesadit primule, respektive petrklíče, ale ty jsem jenom vykopla a Davídkovi se už nechtělo být na zahradě, takže jsem je nemohla přesadit, takže to je takový naprt, takže snad pak. No a teďka si tady asi budeme půl hoďky hrát a pak budeme hezky zase na procházku, aby usnul, protože to vám řeknu, novinka, jo, vím co novinka, jdu si zase stěžovat ohledně rodičovství. Teďka od minulého týdne Davídek od čtvrtka spí totálně na hovno. Nevím, jestli mu rostou zuby, to bude jedna věc, protože už mu koukají obě dvě jedničky, trochu i jakoby 2 nebo 3, teďka nevím. A je možná, že to bude ono, ale zároveň ono celý den rýmu nemá. A v noci, když spí, tak slyšíte, že jako popotahuje a ho to budí, protože nemůže dudlat dudlik a zároveň dýchat nosem, že ho má prostě ucpanej a budí se, jo. První noc se budil každou hodinu, to bylo v pohodě, další noc taky. V sobotu na tu celou probrečel, nevím, hrozný a teďka taky furt se budí, dneska to bylo takový, teďka poslední 2 noci byly takový jako, že šli, ale zároveň ne. Vlastně od soboty, tak spí se náma v posteli, takže jako mě to nevadí, jo, ale mám radši, když je v postýlce, protože to je v jednom kuse, že prostě nemůže se nadechnout tím nosem, nevím. A přitom jako nudle tam úplně nějaký nemá. Jo, je to hrozný o tom mluvit, ale jednou se taky na to přichystejte. Vy jste určitě tím taky trpěli, kdo na to kouká, akorát vy si to nepamatujete, že? Takže to je takový jako naproto, já doufám, že to jako dřív nebo později jako skončí. Že jsem jako on je hrozně vyspalý pak, takže jako to je v cajku. No a teďka jsem zkoušela párkrát, aby spal přes den jenom jednou a vracím se zpět, dávám na 2 spánky, protože on je hrozně unavený a pak spíš jak je hrozně přetáhlej, protože on je hrozně brzo unavený, takže vlastně jde spát jako brzo, i když jsme to nechali třeba až na tu 11:30, tak to prostě nedával pak večer, takže bude stále 2 spánky, proto první spánek usne v postýlce hned do 10 minut úplně chrápe. Ale ten odpolední prostě v postýlce nechce být, takže hold zůstaneme v kočárku a Dáda chce jít asi na kolotoč, takže musíme jít na kolotoč. Právě jsem dorazila k tátovi, nechala tam věci a jdeme vyzvednout moji mámu hezky z práce. Pravděpodobně půjdeme na nákup, ale to mám točit jako fakt nebudu, ale je už hezky předtím. No prdele, ona to nedrží. Tak pojď, Dádo. Bohužel, teď už je naštěstí, nebohužel, bohudí, teď už je krásně, když jsme jeli, tak ještě pršelo, což bylo na prd. Tady nikdo nejde. No, nikdo tady není, tak chvilku můžu mluvit. Upřímně je strašně hezký začít chodit někde, kde jsem vyrůstala. A jsem tam jako chodíte těma uličkama, co jsem chodila do školy a tak. Je to mega cool, nebo mega fajn, protože co si budeme, sem prostě nechodit každý den. Tak mamku jsme vyzvedli a už jdeme krásně domů a já napálím do lampy. A občas i takhle ležíme se Zulinkou. Miata leží opodál a Dáda jde v předsíni a já jsem si akorát teďka pustila na televizi Návrat do budoucnosti 3. Dámy a pánové, Maki jde právě zabíjet totálně... Ne, já si nic připravovat nebudu. Makina jde tamhle zabíjet totálně obřího pavouka. Totálně nechápu, kde se sakra vzal a já to zabíjet nebudu. Takže... Já se bojím, že mi to vylaze na tu tyč. Když tak ty musíš tady házet a probudíš Davídka. Takže prosím, Maki, do toho. Já ho postříkám nejdřív. To si jak srandu ne, on spadne, ale já jdu pryč, ale. Myslím si, že jsem nepostříkala. Jakou mírou stříkám. Ježíš, se to hejblo.
Ty vole, nebo jde nahoru! Ne, ty chceš, aby spadnul, ty... No, tak samozřejmě, že chceš. Ty co chceš? Abych ho zabíjela v téhle vejšce. Jo. Kde je? Tamhle, vidím ho! Dělej, teď ho máš možnost zabít. Ty vole, já jsem taky pasivná, ale ne tak jako Ty vole, proč je tak velký? Teď máš šanci. Co když mi vleze na ruku? Tak to máš blbý. Pičo, fuj. Já většinou pavouky pouštím ven, jo. No ne, tohle to pouštět moc. fakt nebudeš. Ještě se to vrátí a budeš to mít v posteli. V čem rohu? Když tak vem tu hůl a přitisknu tím, ne? Ale to nejde tak do rohu. No, takhle myslím, no. No, A co když mi potom poleze? počkej, já kouknu do z rohu. Ještě do rohu. A teď. Já ho jenom držím. Tak teď musíš pohybovat nahoru, dolů, nahoru. Ty vole, drž ho! Já ho jenom držím, Vašku. Tak teď nahoru, dolů. Ale to nejde. Ty vole. Je pod schodem, je to dobrý. Pavouku, ale fakt jako nemám ráda pavouky. Já se bojím, že mi vleze na ruku, jak použiju tohle. No jasně, on tam je teďko pod, no. To je akce. Je on mrtvej. Chceš ho? Fuj. Ještě tam je nožička. Jak se cítíte, paní po boji? Jsem ráda, že nemám flek na zdi, protože dělají modrý fleky.